veteráni. Nazdar! Prostějovský klub výsadkových veteránů letos slaví 30 let od svého vzniku. Je vůbec prvním svého druhu a stal se inspirací pro další, které následně vznikly. Při příležitosti tohoto kulatého výročí se proto na místním letišti minulý týden sešlo celkem 308 vojenských výsadkářů z Česka i Slovenska. Dvoudenní sraz červených baretů správně po vojensku zahájil slavnostní nástup. Toto pravidelně pořádáme od roku 1995, kdy to bylo setkání poprvé, a pravidelně po těch 5 letech to znovu jako obnovujeme. Letos je to o něco menší, pod vlivem samozřejmě toho koronaviru, ale na té náladě, takové té kamarádské, na kterou se vždycky všichni těšíme, nad nic neubralo. Veteránům přijeli osobně poděkovat také zástupci vlády České republiky, hejtman Olomouckého kraje i prostějovský primátor. Já jsem nesmírně poctěn, že můžu být tady s vámi dnes. A samozřejmě chtěl bych vám poděkovat za všechno, co jste pro naši zemi, pro naši vlast udělali, za vaši odvahu, za vaše odhodlání, nasazení, a moc si toho vážíme. U mě je známo, že já mám slabost pro uniformy. Mě bych vám chtěla poděkovat, protože každý jeden z vás má za sebou neuvěřitelný životní příběh, plný odvahy, a já před vámi smekám a mám před vámi obrovský, obrovský respekt. Vy jste v podstatě symbol. Vy jste symbol toho, co se dá, co může člověk v životě dokázat, a vy jste také symbol Česko-Slovenska. Vy jste symbol pospolitosti a to je pro nás, pro všechny, strašně důležité. Protože vy jste spolu začínali a vy jste spolu také zůstali. Já si myslím, že od těchto lidí se máme vždycky co učit, protože oni nasazovali svoje životy a vždycky plnili ty povinnosti profesionálně. A tady je to vidět, je tady přátelská atmosféra, to setkávání vždycky po letech je takové intenzivní a já vždycky říkám, že sem velice rád chodím. Vybraní výsadkoví veteráni si za svou práci v armádě poté převzali z rukou generála Pavla Koláře, ředitele ředitelství speciálních sil, čestné odznaky, plakety a pamětní mince. A zároveň tímto aktem zde dnes stvrzujeme závazek, že Ministerstvo obrany bude i nadále pokračovat v podpoře veteránů obecně. Po oficialitách slavnostního nástupu se celkem 24 příslušníků klubu vojenských výsadkářů, včetně 5 žen, zúčastnilo hromadného seskoku. Nejstaršímu účastníkovi tandemového seskoku bylo 90 let. Všichni přítomní si pak mohli prohlédnout současnou vojenskou techniku a výzbroj armády České republiky či exhibici výcviku současných výsadkářů.